Větší kroužek, ono to bude trošku s disciplínama, aby se nám nic nenudil. My tady pomůžeme. Tady, tak. Ondrášku. Pěkně. Tak, ano. Co kam? Slyšte, lidé prostý, i vy dámy v saténu. Jak se dostal Edouš prostý k Marké srdci samému. Ale to je závěr samý. Pojďme ten opus zpět. Příběh bude plný drámy. Co se ztratil, ty vole? Plný drámy. Veseli se, jak by jsme. Máš radost. Ponořme se v hloubi duše nevinného kolouška. Fakta povím trochu suše. Pikantnosti do ouška. Sličná slívka kráčí lesem. Svobodná jak jarulaň. Stojí z kříží. Cestu tetře. Naparujíc se jak saň. Nový vohoz, a to fáro, páni, to je nápadní. Oči orla, v ruce žváro, trochu větší nárazí. Tu se dívka zarazila. Tu se dívka zarazila, jsem se ztratil zase, hlava se jí zatočí. Rozumíš? Já jsem úplně ztracenej. Svoboda, či sňatek, láska, k čemu stříc se natočí? A zde máme, milí kmáni, hlavní téma příběhu. Manželka, či věčné mládí, jej se dává do běhu. Vpravo máme první volbu. Chuck Norris mu závidí. Svoboda a volný život, to už se dnes nevidí. Vlevo druhá volba čeká. Cudnost, soudnost, ovace. Ale taky kuchyň, pračka. No a každý ráno do práce. Desktop řečem na chvíli. Všichni podíváme se, jak názory zápolily, kdo si výzku odnese. No a tady to nabere ty dramatičnosti, jako teď budou ty soutěže, rozumíte? A bodujete všichni od 1 do 2, rozumíte, jo? Tak, hele.